pondělí. Asi je na čase přemýšlet o dalších krocích. Tebe jednou bude prezident. Sloučení se blíží, všechny válcuje pod sebezáchovy. Já nevím, no, vy chcete vyhodit prvního Radima, mě by se docela hodil do finále, protože on je tak nesympatický, že mu nikdo nedá ten hlas. Máme před sebou rozhodující duel. Poslední boj o přežití na ostrově vyhnanství. Jsem přemýšlel, že bychom si mohli udělat nějakou mini alianci. To je chci. Intrikami prolezlý Robinsonův ostrov. Pondělí večer na Nově.